Nemusíš být zrovna profík, abys mohl mít pořádnej vercajk. Proteko. Spolehlivé nářadí, co vydrží. Začátek jara je ideálním obdobím pro správnou a účinnou likvidaci přezimujících škůdců na ovocných dřevinách. Zasáhnout je potřeba i proti některým houbovým a bakteriálním chorobám. Jak poznáme, že nám na ovocných dřevinách přezimovali škůdci nebo že se na nich vyvíjí nějaká houbová choroba? Na zimujících dřevinách před začátkem jarní sezony velice špatně, protože škůdci jsou schováni třeba v prasklinách kůry anebo pod zemí, pod trávou, nebo případně spadaném listí. A u těch chorob? U těch chorob je to stejné, jsou tam v podstatě dřeviny, které jsou už předchozího roku napadené, případně spadlé listí nebo schnilé plody, které tam zůstaly z minulého roku. Jinak než postřikem stromům nepomůžeme? Pomůžeme jim převážně už v minulém roce úklidem. To je důležitý faktor, který ovlivňuje potom množení škůdců. Pak samozřejmě začátkem jara je důležité použít postřiky, ale to až pokud teploty přesáhnou 10 stupňů Celsia. Nejlepší naproti škůdcům použít na první postřik rostlinné oleje a na houbové choroby použijeme postřik na bázi fungicidního přípravku. Pro postřiky budeme potřebovat také postřikovače, podle čeho je vybíráme? Postřikovače vybíráme podle druhu jejich použití a podle velikosti plochy, kterou budeme ošetřovat. Pokud používáme například v zástavbě pro pár rostlin, bude nám stačit postřikovač malý, který má přibližně 2 litry. Pokud budeme používat postřikovač v uzavřených nebo stísněných prostorech, například ve sklenících, je dobré použít postřikovač ruční přes rameno, který mívá zpravidla objem 5 až 8 litrů. Pro větší plochy používáme postřikovače zádové, buď to ruční, anebo akumulátorové, které mají objem nádoby zpravidla 10 až 20 litrů. Do sadů a na velké plochy, které potřebujeme ošetřovat, používáme postřikovače se spalovacím motorem, které mívají náplň 25 až 30 litrů. Jak fungují trysky a jejich regulace? Trysky vybíráme zas podle způsobu aplikace. Základní skupina postřikovačů je vybavena zpravidla tryskou, která má kuželový tvar a nelze ji nijak upravovat. Pokročilejší postřikovače mívají trysky regulovatelné a případně i vyměnitelné. Měli bychom se o ně asi taky starat po té, co dokončíme postřik? Určitě základem je po každém použití postřikovač důkladně vypláchnout čistou vodou. Nejlépe několikrát, tak aby byl připraven a nedocházelo k devastaci těsnicích prvků. Jaké další využití mají postřikovače? Postřikovače mimo zahrady můžeme samozřejmě použít i v domácnosti. Například při aplikaci chemických postřiků proti plísním na zdi. Nebo případně při konzervování dřevěných trámů domů, kdy používáme přípravek, který aplikujeme postřikovačem. Pro bezpečné používání postřikovačů je důležité použít ochranné pomůcky, kterými jsou například rukavice, brýle, respirátor a pokud používáme spalovací motor, tak i sluchátka. Nemusíš být zrovna profík, abys mohl mít pořádnej vercajk. Proteko. Spolehlivé nářadí, co vydrží.